ten serbski wučarski ústav je še tam v Malom Velkově. Tam jsme měli predprejne studijne leto a druhé studijne leto v Malom Velkově. Tam jsme v Vodovej věži ještě byli, tam je ještě internat, když jsou za horní skodžing byli a když jsou za delní skodžing se vukuvali, to jsou tam na tom na tej ležnosti svoje internatne rovnosti byli. A my, když jsme byli přijotovaní byli za vyšší, also za 5. do 10. letnika, my jsme byli v té Vodovej věži zaměstnaní. To by še potem 6 posta, 7 posta, 8 nie, 7 posta, 6 posta, 7 posta. No. A tam jsme też zase chor natvorili, studentský chor měli s Janom Bulankom a s Helmutom Fritschem. Když je v ensemble byl, ten też s tím jsme Němci řečili, s Bulankom to serbské. No a potom později, že jsme do rodu přišli v druhém a pouce z druhého studijného leta a třetího studijného leta do rodu v Radvorju. A tam jsme też bydleli v Radvorju. A tam je všetko potom serbské bylo.